Tak vážení přítomní dámo a pánové, bych tady rád přivítal pana profesora Nováka z Institutu protologických studií a téma... A z Vysoké školy Severoinstitutu. A téma je jasné a myslím, že nebudem chodit kolem horké kaše. Ona to vlastně horká kaše není, protože v tuto chvíli to zajímá asi 8 lidí z celých ten. Tak se vás hned na úvod zeptám. Komunistické Československo, byl to totalitní stát? Tady se toho? Vás. Tak já jsem o tom psal v tom čísle vašeho časopisu, můžu tak říct, že Securitas Imperii, do jaké míry tedy ten pojem totalitarismu, já bych hovořil spíš o totalitárním režimu než o totalitním z důvodu, bych řekl, věcných, protože dřív jsem používal taky to výrazu totalitní, ale totalitní od totality a totalita je celek. Prostě česky řečeno celek, kdežto totalitární naznačuje, že je to spíš od toho totalitarismu, což je něco jiného. Jo, samozřejmě něco jiného je mluvit normálně běžně na ulici, tak to můžeme použít výrazu jako třeba totáč nebo totalita, ale pokud jsme, řekněme, v trošku odbornější diskusi, tak si myslím, že je vhodné používat výrazu, které tomu vyhovují. No a já jsem tam vysvětloval, z jakých důvodů právě ty komunistické režimy jsou režimy, které nejvíce v podstatě odpovídají tomu pojmu totalitarismus. Pojmu totalitarismus, který není vymyšlen jenom jako nějaký nástroj studené války, jak se to pořád zdůrazňuje, ani není nějak naprosto, řekněme, zapomenutý, jak se snaží někteří tvrdit. Ten pojem totalitarismu je důležitý pojem, není to jenom jako nějaké jedno mezi mnoha označeními, ale je to takový pojem, který je zásadního charakteru a je třeba proto o něm diskutovat. A pokud se týče tedy toho Československa, samozřejmě Československo, jak jsem tam také psal, tak prošlo různými fázemi, ale v zásadě lze říct, že po většinu své existence více méně odpovídalo tomu pojmu totalitarismus. Nejvíce mu samozřejmě blížilo v tom období, řekněme, zjednodušeně v uvozovkách stalinském, tedy minimálně tedy do té Stalinovy smrti, jak známo, jeho český nohsled Gottwald zemřel velmi krátce po něm, tedy minimálně v tomto období. Ale když vyjmeme nějaká zvláštní období a přechodná období, jako třeba rok 68 nebo 89, tak lze říct, že tedy Československo patřilo naopak i k těm zemím, které se více blížily tomu pojmu totalitarismus, než většina těch jiných komunistických zemích stejného regionu, bylo třeba Polsko nebo Maďarsko, že, tak v tom například to normalizační Československo z té střední Evropy se rozhodně nejvíce blížilo tomu pojmu totalitarismu. Proč říkám blížilo, by samozřejmě pojmy jedna věc, realita jiná věc, čili tady nejde o to, jestli to něco stoprocentně odpovídá, ale jestli se to mu hodně blíží a nebo ne. V případě toho Československa určitě ano. Já jsem tam dával i nějaké ty příklady, jestli mi dáte ještě tu možnost, tak bych dal jeden příklad, který ukazuje, proč to normalizační Československo více tedy se blížila tomu totalitarismu než jiné středoevropské země. Vezměte si tu známou věc, jako byla Charta 77. U nás lidé byli vyhazováni z práce nejenom za to, že podepsali Chartu 77, ale i za to, že jenom nepodepsali tu antichartu. Což je opravdu podle mě vrchol zrácenosti a ukazuje to vysloveně na logiku, která
přesahuje autoritářství nebo nějaký běžný autokratismus, která je logikou opravdu, opravdu totalitární. Takže asi tak. To jsem se vás na to právě chtěl zeptat, ale už jste to zmínil. Děláte teda rozdíl mezi pojmem totalitarismus a mezi totalitárním státem. Je to tak? No ne, tak vidíte se, pokud hovoříme o státech, tak říkáme totalitární stát, že totalitarismus se netýká jenom tedy států. Totalitární může být například strana, tak jo, čili ten pojem totalitarismus se vztahuje na více věcí, ale hovoříme tedy o totalitárním systému nebo režimu, že a ty jednotlivé státy se tomu mohou více nebo méně blížit a říkám, ten pojem totalitarismu můžeme používat i například na strany, což je, myslím, velmi důležité, protože jakýmsi jádrem těch komunistických režimů a nejenom jejich právě byla ta totalitární strana. Můžete teda nějak nastínit, jaký jsou teda hlavní rozdíly mezi totalitárními státy a státy, které by se daly zařadit spíš do toho autoritářského spektra nebo mezi diktatury? Ano, tak klasická práce o rozdílu mezi totalitarismem a autoritářstvím je práce Juana Lince. Juan Linz, velmi významný španělsko-německo-americký politolog, který zemřel v minulém roce. Mimochodem, já jsem přeložil nekrolog Guy Hermeta, tedy francouzského politologa a velkého přítele, znali se víc než 40 let s Juanem Linzem. Tedy Juan Linz napsal klasickou práci o totalitárních a autoritářských režimech. Kdybych to měl velmi stručně vysvětlit, jaký je ten rozdíl, tak bych řekl, že to, co je spojuje, to je to, že jsou to režimy nedemokratické, ale to, co je jaksi rozděluje, tak to je daleko větší rozsah tedy té moci těch totalitárních režimů. Například v těch autoritářských režimech jsou některé oblasti ponechány, aby se nějakým způsobem vyvíjely víceméně autonomně, že například hospodářství. No, v komunistických režimech nikoli. Tady mimochodem můžeme hned zmínit problém Číny. Víte, Čína politicky stále zůstává tedy komunistickým režimem, ale pokud jde o tu ekonomický systém, tak už vlastně do jisté míry opouští ty komunistické principy, takže je to jakýsi zase, dalo by se říct, jakýsi přechodný stav nebo zvláštní případ. Pokud jde o komunism, normální komunistický režim, tedy ten se vztahuje nejenom na politickou oblast, na ideologickou oblast, ale prostě právě tomu je ten pojem totalitarismu, že zasahuje do nejrůznějších oblastí kultury, hospodářství. Jedním z důsledků je například také to, že je tam velmi obtížná koexistence s náboženstvím. Zatímco u toho autoritářství, tak ten konflikt s náboženstvím nastává jenom tehdy, když řekněme ti náboženští představitelé vysloveně se zasahují do té politické sféry, kdežto v případě těch totalitárních režimů, tak tam vlastně samotné to náboženství je něčím, co je trnem v oku, něčím, co by nemělo být podle toho totalitárního režimu. Čili to je velice stručně řečeno, samozřejmě dal by se to všelijak rozvádět. Má to samozřejmě také důsledky,
jedním z důsledků, důležitých důsledků je, že ty totalitární režimy tak snadno nelze srovnout jako ty režimy autoritářské. O tom byla známá stať Jean Kirkpatrickové, americké politoložky, kterou tehdejší prezident Reagan jmenoval velvyslankyní v OSN. Podle mě paní Kirkpatricková naštěstí poněkud přeháněla, ale tehdy ještě nebyly zkušenosti z pády tedy komunistických režimů, ale jádro té argumentace, myslím, platí, to znamená, že ty autoritářské režimy daleko snáš padnou než ty režimy totalitární. V podstatě totalitární režimy, zejména pokud jsou endogenní, tedy nějak vznikly, dalo by se říct, nebyly jenom vnuceny zvnějšku, ale vznikly, řekněme, v té dané zemi, tak je velmi obtížné se jich zbavit. Že ten rok 1989 byl vlastně typický tím, že to, co to umožnilo, byly ty změny v Sovětském svazu. Nebýt toho, tak pořád tady ten komunismus máme. To není nejmenších pochyb. Proti tomu by mohl někdo namítnout, že ve fašistické Itálii a v nacistickém Německu vlastně se ty režimy snažily aspoň teda do určité doby najít nějaký konsenzus právě s církví a s kapitálem. A jak to teda do toho zapadá? No, to jste mi vysloveně nahrál, já bych vám odpověděl, že právě ty komunistické režimy se více blíží takovému tomu čistému pojmu, chcete-li ideálnímu typu totalitarismus, ideálnímu typu ve smyslu Maxe Webera, než jiné režimy, zejména než italský fašismus. Pokud jde o italský fašismus, tak existuje dokonce velká diskuse o tom, jestli ho můžeme považovat skutečně za totalitární nebo ne. Je v tom určitý paradox, protože jedním z prvních, ne úplně první, ale jedním z úplně prvních, kdo používali tohoto pojmu, byl sám Mussolini. Že? A nebylo to nějak ve smyslu polemickém nebo pejorativním. Právě naopak, to také je nesprávné se domnívat, že ten pojem totalitarismu je jenom nějakým, jak říkám, nějakým polemickým termínem a tak dále. Není to pravda, že to je termín, který byl vymyšlen nejenom v rámci nějakého ideologického boje, ale který promýšleli významní teoretikou. No, čili to je něco jiného. Tedy pokud, abych se k tomu vrátil, tam Itálie je velký problém, jestli italský fašismus máme nebo nemáme považovat za totalitární, ať už na to odpovíme tak či onak, jisté, že i když tedy na to odpovíme, že byl totalitární, tak určitě tedy byl totalitární méně, než byly ty komunistické režimy. Čili tím odpovídám na to, na co jste se mě ptal. Možná bych na to navázal ještě jednou věcí, a to je, myslím, velmi důležité. Právě někteří z těch odpůrců pojmu a koncepce totalitarismu tak namítají, že některé režimy, které jsou považovány jenom za autoritářské, jsou velmi krvavé, velmi, dalo by se říct, drastických způsobů používají proti opozičníkům a dokonce někdy drastičtějších způsobů než některé režimy, které jsou spíše považovány za totalitární. Tak tady bych hned upozornil na to, že velká většina těch významných představitelů koncepce totalitarismu dávno upozornila na to, že ten rozdíl mezi autoritářstvím a totalitarismem není ve stupni brutality nebo represe, ale v tom dosahu. Právě to totalitární, to znamená, zasahuje prakticky všechny oblasti,
Že? Není v podstatě z toho možné uniknutí. Neznamená to ale, že ten komunist, třeba ten totalitární režim je vždycky brutálnější než ten autoritářský režim. A k tomu jsou mimochodem i dobré důvody, protože pokud ten totalitární režim je velmi, dalo by se říct, zakořeněn, tak ono v podstatě není jakýmsi ideálním totalitárním režimem, by ani nebylo třeba nějaké velké represe, dokonce by ani tam nebylo třeba cenzury, protože by každý měl jakousi autocenzuru. Takže to je, myslím, třeba tady na to upozornit. To je právě, myslím, takový ten hlavní problém takových ten publicistický, který staví ty rozdíly mezi totalitou a diktaturou na právě míře persekuce a tak dále, což je samozřejmě úplně nesmyslné. Není to vlastně tak, že ta totalita usiluje o něco, co popsal třeba Aldous Huxley v tom svém utopickém románu, kde byla vlastně celá společnost je vlastně šťastná a rebelují jenom nějaký jedinci a tak dále. Tak my máme mnoho románů, které vy jmenujete jeden z nich, ale ještě známější je 1984, že? A zkrátka máme mnoho takovýchto zpracování, literárních zpracování. Jinak ta vaše otázka, nebo ten váš námět, kde spíš k tomu, jaké jsou úmysly těch řekněme, tvůrců, těch, kdo koncipovali ty totalitární režimy. Víte, znáte ten výrok, že cesta do pekel je dlážděna dobrými přesvědčeními. To jestli vás někdo zabije, domnívá se, že to dělá, že dělá správně, nějaký třeba terorista, nějaký fanatik, když vás zabije a myslí si, že dělá dobře, tak bohužel obávám se, že vám to příliš nepomůže, budete zrovna tak mrtví, jako když vás zabije někdo, kdo je nějaký zloduch, který třeba vás nějak nenávidí. No. Čili na těch úmyslech bohužel, nebo ne, že by na nich nezáleželo, ale řekněme, dobré úmysly bohužel nestačí. Tak já se dokonce domnívám, že zvlášť nebezpečný ráz komunismu ve srovnání s nacismem je, že u toho nacismu ta zrůdnost byla, dalo by se říct, viditelnější na první pohled než u toho komunismu. U toho komunismu to v určitých obdobích ten komunismus měl přesvědčené stoupence, ono mimochodem u toho nacismu to bylo také, ale přeci jenom byl tady určitý rozdíl v tom, že ta bezprostřední brutalita a ty prostředky, které používal ten nacismus a i to, že se s tím ani příliš neskrýval, tak možná paradoxně to bylo méně nebezpečné, protože to méně přitahovalo než ten komunismus, který se skrýval za zdánlivě humánními, řekněme, teoriemi. Zdůrazňuji zdánlivě, protože myslím si, že ten komunistický nebo marxistický humanismus, že byl vráceným humanismem, nicméně na první pohled to nebylo vidět. A taky byl nacismus nacionálně omezený, což ten komunista, který hlásil internacionalismus, tak to měli výhodu, to je ne. Já si to tak říct. No, tak kdybychom redukovali nacismus jenom na nacionalismus, tak ano, ale
To je otázka, jestli můžeme skutečně redukovat ten nacismus na nacionalismus. Já si myslím, že ne, jsou určité, jsou, tedy tady bych doporučil, já o tom píši, zejména tady bych vám to našel, napsal jsem článek, jmenuje se to Francouzská škola analýzy totalitarismu a její relevance pro českou politologii. Vyšlo to v tom sborníku, nevypadá to moc hezky, tady to není barevně, tady jo, je tam ten člověk, který, no, je to možná lepší, že tady není barevně. V jednom z těch sborníků totalitarismu, který vydal Ivo Buděl a Tereza Zíková, a tam jsem upozornil na jednoho z těch autorů, já bych vám to mohl i odcitovat, jestli chcete, který právě se toho, této problematiky jaksi dotkl. Byl to Cvetan Todorov, jak to jméno naznačuje, tak původem Bulhar, nicméně je to v současné době Francouz. A Todorov se domnívá, že tedy ta analogie mezi komunismem a nacismem je větší, než se obvykle tedy soudí. Například mají i společný jakýsi ideologický rámec, podle toho Todorova je to ten scientismus, nikoliv tedy věda, ale scientismus. No a dalo by se říct, že podobně jako tedy komunismus chce vytvořit nového člověka, tak nacismus také chtěl vytvořit nového člověka. Jo? Čili já bych řekl, že to přesahuje, nacistická ideologie podle mě přesahuje úzký nacionalismus. Jo? Čili, ale můžeme o tom diskutovat, já osobně se spíš přikláním k tomu, že skutečně v případě nacismu také nejde jenom o pouhý nacionalismus, alespoň v té nacistické ideologii. To bezesporu, já si myslím, že tam dokonce u nacionalismus, že byl využíván jenom instrumentálně tím režimem. A co kdyby jsme tady ty totalitní režimy srovnali s gnózí, která vlastně provází celou západní civilizaci od jejich počátků, jako po pádu antického Říma. Myslíte, že nějaké podobnosti by se dalo najít s těma středověkými fanatickými sektama, které vlastně odmítali ten stávající svět a tak dále? Ano, řada autorů hledala analogie právě mezi všelijakými gnostickými proudy. Tvojí asi nejznámější představoval ten Jachym z Fiore, že to je známo z literatury, a jeden francouzský autor říkal o tom Jachymu z Fiore, že představuje jakousi formu, dalo by říct, teologickou formu tedy toho, co vidíme dnes. To znamená, teologická, přece jenom to není dokonalá. Tady narážíme na jiný problém, jestli totalitarismus je fenomén nový, typický, řekněme, zejména pro to 20. století, nebo jestli je něčím, dalo by se říct, věčným. Ne? To jsou oba dva názory existují. Většina těch, řekněme, významných specialistů se spíše přiklání k tomu názoru, že totalitarismus je něčím poměrně novým. Nicméně samozřejmě analogie bychom mohli najít už v hluboké minulosti a například už nějaké ty gnostické tendence, o kterých hovoříte a jichž opravdu nejznámějším autorem je ten Jachym z Fiore, tak tam určitě analogie najdeme. Já bych mimochodem doporučil tady knihu, která, pokud vím, v češtině není, ale existuje v celé řadě světových jazyků. Jím autorem je Rus Šafarevič, Igor Šafarevič, tedy v tom ruském originále je to Socialism, tak Mirovoje zrénie,
a vyšlo to nejrůznější, v angličtině, v němčině, v francouzštině a tak dále a tak dále. Ruštině samozřejmě také, už nevím, jestli už teď to vyšlo i v tom Rusku, ale původně to vyšlo v jednom pařížském nakladatelství v 70. letech. A ten Šafarevič nepoužívá to pojmu totalitarismus, ale analyzuje něco, co se mu velice, velice blíží a bere to historicky a ukazuje tedy na celou řadu tedy historických fenoménů, které se, řekněme, tomu, co my považujeme za totalitarismus, rovněž dost blíží. Čili spíše bych se přikláněl k tomu, k těm autorům, myslím, že je to většina těch opravdu významných autorů, kteří spojí totalitarismus s něčím poměrně novým, řekněme s tím 20. stoletím, ale ne, přimlouval bych se za to, abychom tady nebyli příliš příkří, protože analogie tady jsou opravdu minulosti, tady jakási nejenom diskontinuita, ale také částečná kontinuita. Já jestli můžu, abych se ještě vrátil k tomu kapitálu nebo velkokapitálu a církvi a teď teda speciálně spíš fašistické Itálie než teda nacistického Německa a k tomu, jakoby tomu ideálnímu typu toho totalitarismu. Podle mě Mussolini, který, jak víme, začínal jako radikální pravičák, potom se teda spojil s pravicí, ale podle mě to bylo z jeho strany čistě instrumentální záležitost, protože to pro něj bylo v těch 20. a ještě hluboko do 30. let výhodné, ale právě ten zlom, kdy podle mě teda, zajímalo by mě, jak to vidíte vy, kdy vlastně se ten fašistický stát začíná měnit v totalitu tak těsně před vypuknutím druhé světové války, kdy vlastně se Mussolini znovu radikalizuje a má takové ty protikapitalistické, protiburžoazní prostě projevy a tak dále. Tak jestli to bylo prostě z jeho strany jenom prostě taková růžka, která pro něj byla výhodná. Já bych se přimlouval za to, abychom nespojovali totalitarismus jenom s tou levicí. Jako víš, že fašismus, že Mussolini byl zpočátku socialistou, to je pravda, že, ale to, jako myslím, není příliš spravedlivé, to za prvé. Za druhé se domnívám, že mezi těmi platí tady to, co platí obecně, že extrémy se stýkají. No. A tedy ten pravolevý rozdíl, ten má smysl tehdy, když nejde o extrémy. Jakmile dojdete k extrému, tak v celku ta znázornění na nějakém tom jednorozměrném kontinu, na nějaké té přímce, že co je víc doprava a co je víc doleva, že vlastně nejvíc by měly být od sebe vzdáleni ta nějaká extrémní levice, extrémní pravice, tak to neplatí. A já proto jsem v tom, možná někteří z vás víte, jsem editoval knihu Komunismus a fašismus a tam jsem navrhl, možná, že tady někde mám ten, zase to není v té barevné podobě, ano, tady to mám, tak jsem to navrhl tímto, no tady to bohužel není vidět, ale protože ty barvy jsou tam důležité, ale je to lepší znázornit spíš na kružnici a to znamená, že tam ty extrémy naopak se zblíží. Takže asi takhle. Tím se dostávám k další vaší, vlastně k dalším aspektům, to je zaprvé otázka, jak je vztah k liberalismu, tedy těch totalitarismů, tak já myslím, že tam je to jasné, tam tedy oba ty totalitarismy odmítají ten liberalismus. Jak je to k tomu
jak je to k tomu tržnímu hospodářství, tak tady už tak jednoznačné není. Tady, dalo by se říct, máme případy, například německý nacismus, který sice zasáhl také tu ekonomickou oblast, ale méně než třeba ten sovětský komunismus. Takže to je, řekněme, méně výrazné. My bychom samozřejmě, bereme vážně ten pojem totalitarismu, tak bychom měli považovat, že jeho součástí je, že ovládá i tu ekonomickou oblast, tudíž tedy ten komunismus, který ovládá více tu ekonomickou oblast než ten nacismus, je také logicky blížší tomu pojmu totalitarismus než ten nacismus, což opravdu není nějaké hodnotící soud, že není to žádná, jako víte, mě napadá jeden výrok jednoho jezuity, že mezi svatými není konkurence, jo. Tak já bych řekl, že když řekneme, že něco, že jeden ten totalitární režim je v něčem ještě výraznější než druhý, tak tím neříkáme vůbec, že by ten druhý nebyl třeba jinými aspekty ještě různější, jo, aby tady bylo jasné, že mi nejde o to říct mezi těmi dvěma totalitarismy nejvýznamnějšími, to znamená mezi komunismem a nacismem, že jeden z nich byl lepší, jeden horší, to už vůbec, to tady vůbec ne. Prosím. Lubor Václav, já jsem původně vojenský historik, tak si dovolím jednu poznámku k tomu internacionalismu a nacionalismu. Vyloženě v závěrečném období druhé světové války nacismus byl internacionální v tom smyslu, že třeba Waffen-SS víc než 50% mužstva nebyli etnický Němci. Byli tam příslušníci baltických národů, byli tam Ukrajinci, byli tam Francouzi, Belgičani a tak dále. A navíc právě tyhle SSáci jinonárodní, ty bojují až do konce, protože oni byli ztracenci, že jo. V Berlíně kapituluje německá posádka 2. května a v té podzemní dráze bojují příslušníci divize Charlemagne, nebo je Karel Veliký, že jo, Francouzi a Belgičani, ještě po té kapitulaci, jo. Ale bylo to víceméně z nouze, jo. To, co vy říkáte, tak to je jakýsi historický údaj, já bych řekl, že vedle těch historických údajů je jakási ta reflexe, skutečně tu ideologii nacistickou nemůžeme, tedy, nebo podle mě tedy nemůžeme redukovat na ten nacionalismus, překračuje to ten nacionalismus, ano, to se rovněž domnívám. No ale nicméně podle mě teda nacionalismus využívaly oba typy režimů podobným způsobem, jak, nebo tři typy režimů, jak italský fašismus, tak německý nacismus, tak ruský bolševismus. Mussolini v 30. letech se pokoušel vytvořit takovou fašistickou internacionálu. Dělal to podobně jako komunistická internacionála, platil prostě různý spolky, novináře a tak dále po celé Evropě, ale samozřejmě, že to nedělal z nějakého internacionálního kolegialismu, ale že prostě tyhle ty jednotlivý národní hnutí chtěl využít ke svým účelům, ale stejně podobně to dělala Moskva s různýma národníma komunistickýma stranama po celé Evropě. Samozřejmě, že ze strany Moskvy to nebyl podpora různých komunistických stran po celé Evropě, nebylo soudružství, ale byla to vlastně podpora diverze proti těm stávajícím státům.
A když potom došlo na lámání chleba, tak Stalin byl schopen ty šéfy těch národních jako komunistických stran zlikvidovat naprosto bez jakýkoliv skrupulí. No, ten vztah mezi totalitárními režimy a tím nacionalismem tak je samozřejmě komplikován těmi různými využíváními, to je pochopitelné. Například, když Sovětský svaz ovládal ten takzvaný blok, jak se to nazývalo, tak v řadě případů samozřejmě spojoval ty zájmy toho Sovětského svazu se zájmy, řekněme, komunismu. No ale podle mě nebylo tomu tak vždycky. Jo? Čili tady bychom museli dobře rozlišovat. Bylo by zajímavé mimochodem třeba analyzovat, do jaké míry třeba podpora určitých režimů byla opravdu spíše z ideologických důvodů, například ani jako to nebylo v nějakém zájmu velmocenském toho Sovětského svazu, ani to nemělo nějaké ekonomicky příznivé důsledky a tak dále. Čili to je už je věc, bych řekl, konkrétního výzkumu a tady kolega, který je historik, tak samozřejmě dobře ví, že nemůžeme nějak předepisovat, jak to je, že ty pojmy mají svůj život, ale musíme analyzovat, co se děje a můžeme pak se dozvědět často velmi, velmi zajímavé věci. V každém případě ten nacionalismus byl považován za jednu dobu také za jakéhosi nepřítele číslo jedna Sovětského svazu. Ukázalo se, že tomu tak nebylo. Jo? Existovala řada autorů a publikací, kteří se domnívali, že pokud komunismus padne, tak, nebo v Sovětském svazu, tak to bude z těch důvodů těch konfliktů národností. Víte, bylo to úplně jinak. Jo? To byl Karel Dankos, známá tedy francouzská akademička, která je autorka té knihy o té říši, která se rozpadá, ale podle ní se rozpadala z těch důvodů nacionálních, tak tomu rozhodně tedy nebylo. Abych se ještě vrátil k tomu vztahu nacistů a kapitalismu. Tam je velmi, myslím, zajímavé se podívat na období 39 až 41 paktu Molotov-Ribbentrop, kdy najednou začaly vycházet nacistické brožury, které jsou úplně k nerozeznání od komunistických brožur, co se týká právě třeba kapitalismu a západní autokracií a podobně. Takže mě samozřejmě Hitler využíval kapitál hlavně k tomu, aby mu financoval válku. Ale co by bylo po válce s kapitalismem, tak o tom pochybuju, že by byl ve vítězném nacistickém Německu zachován. Tak máte pravdu. Já bych řekl, že jako, co je asi nejnázornější, je velmi podobný přístup ke kultuře u nacismu a u komunismu. Pokud srovnáte to nacistické a komunistické umění, že, tak to je téměř nerozeznání. To je známá věc, že ten antiliberalismus, na jaký jsem poukázal, tak ten je nesporný v obou případech. A jasné, že v takových situacích, jako bylo po podepsání toho paktu Stalina s Hitlerem, tak takovéto aspekty se z těch konjunkturálních důvodů vyzvedávaly. Nesporně tam ale jsou. Že to, je to mimochodem další doklad té příbuznosti těchto ideologií. Dokonce za protektorátu takový ty protinacističtí aktivisté, jak jsem říkal,
tak pronacističtí aktivisté se báli vydávat věci, to už bylo teda po 41. roce, nebo velmi opatrně přistupovali k popisu situace v Sovětském svazu, protože to opravdu velmi, velmi úzce připomínalo to nacistické Německo, takže aby nevznikaly nějaké nevhodné paralely. Jinak byli také lidé, kteří přicházeli od jedné ideologie totalitární k druhé, že to bylo by jich víc, kdyby nacismus existoval delší dobu. On existoval daleko kratší dobu než komunismus, což trošku stěžuje to srovnání, ale přesto existoval dostatečně dlouho k tomu, abychom řadu takových případů tedy mohli najít. No dokonce jsme ještě v 80. letech byla v Bulharsku zakázána kniha Želeva o fašismu, protože tam vlastně popisovala úplně tu realitu, která tenkrát byla tam v Bulharsku, takže to nemohlo vidět. Já bych se vrátil trošku k tomu tématu toho totalitarismu říkali jsme teda, že diktatury a autoritativní státy a totalitární státy, že jsou dvě kvalitativně odlišné věci. A teďko teda moje otázka, je možné, že totalitární stát, že se může změnit v diktaturu? Rozhodně to možné je. Podívejte se, jednak empiricky, jednak teoreticky. Když to vezmu empiricky, tak známe případy jednak tedy zemí, třeba komunistických zemí nebo komunistických stran, které se vyvíjely, řekněme, tímto směrem, tak já bych řekl, že asi nejčistší případ u komunistických zemí je Maďarsko. Maďarsko, já myslím, že je zvláštní, opravdu velmi zajímavý případ, protože tam, jak známo, v roce 1956 byla revolta, která byla přímo vojensky potlačená a na rozdíl tedy od roku 68, tedy na rozdíl od situace, která byla v Československu, tak ti Maďaři tomu přímo odporovali. Odporovali přímo tedy vojensky, nejenom nějakým pasivním odporem, jako Češi a Slováci, ale přímo tedy vojensky tomu odporovali, byli poraženi. A tedy bylo to velmi, ta represe pak byla velmi brutální, ale naštěstí netrvalo to moc dlouho. A řekněme, já nejsem schopen vám říct přesně od kdy, ale řekněme už od začátku 60. let se ten maďarský režim vyvíjí směrem skutečně k režimu, který už bychom těžko označovali za totalitární. Podle mě ten maďarský komunistický režim se nejvíce blížil tomu pojmu autoritářského režimu. Byl to tedy režim, který zachovával jakousi minimální loajalitu vůči Sovětskému svazu, ale jinak, řekněme, tam bylo možné, co prostě bylo naprosto nepředstavitelné třeba v tom normalizačním Československu. Čili to možné je. U těch komunistických stran, tak tam bych řekl, že západních, tedy demokratické země samozřejmě, tak tam bych řekl, že je to komunistická strana Itálie, která se, je otázka, kdy se z komunistické strany stala stranou, sice levicovou, ale řekněme, demokratickou. O tom se dá diskutovat, ale to, že k tomu dospěla, to myslím je nesporné. Čili možné to je, ale jak jsem říkal zpočátku, je to velmi obtížné. Jo? A tohle jsou dva takové, bych řekl, případy pozitivní, ale jsou to spíše výjimky než pravidla. Kdybychom si vzali třeba už tu Francii,
tak tam už to bylo úplně jinak. Třeba ta francouzská komunistická strana, ta se nestala nějak demokratickou, ale ta se stala prostě bezvýznamná. V současné době je to strana naprosto marginál. Ale to je něco jiného, být marginální, něco jiného, než jako vyvíjet se směrem nějak té, řekněme, demokratičnosti. To jsou dvě různé věci. Čili možné to je, ale je to rozhodně obtížné. Já bych se tedy vrátil taky k tomu roku 1989. Prostě v Sovětském svazu, tak ta změna byla možná díky tomu, že jakýsi impuls k tomu byl dán přímo v tom centru. To znamená, já nevím, třeba Gorbačov, a prostě tam bylo určité křídlo přímo v té straně. Nebýt toho, tak by to bylo velmi obtížné. A jakmile došlo částečné změně v Sovětském svazu, to umožnilo zase změnu těch takzvaných satelitů, že? Mezi úplně posledními bylo i to Československo, že dávno potom Maďarsko nebo Polsko samozřejmě, ale i na to Československo nakonec došlo. Podle mě právě například pro to Československo hrál velkou roli ani tak nejenom to sovětské uvolnění, ale myslím i jakýsi pohled na to východní Německo, že? A ta zkušenost s tím východními Němci, takže ta, myslím, velmi ovlivnila tedy tu situaci v Československu, že prostě i u nás se to začalo. Já tím nechci podceňovat ten vnitřní odpor, samozřejmě taky tady byl a byl záslužný a tak dále, všechno, ale přece jenom nemůžu si pomoct, ty chartisti a podobně by, a já nevím, ostatní opozičníci by sami prostě nebyli schopní, kdyby nebylo těch změn Sovětského svazu. Prosím. No, já s vámi souhlasím, ale myslím si, že klíčová byla ta skutečnost v roce 89, to, že ty východní Němci si to vlastně vyvzdorovali, že odjeli ty zvláštní vlaky na západ. Jo? To byl signál pro Čechy. Jo? Jak to třeba v Polsku neproběhla kolektivizace, jak byste viděl třeba Polsko, polský stát z toho hlediska politologicky? Dobře, že zmiňujete Polsko, to je jiný významný případ. Já bych kladl do protikladu Polsko a Maďarsko. V obou případech to byly země, které byly průkopnické v těch změnách v těch 80. letech, ale každá jiným způsobem. Pokud jde o to Maďarsko, tak to mělo předstih v tom, že to byl, podle mě to byl snad jediný komunistický režim, který byl podle té terminologie Roberta Mertona ritualistický. To znamená, že kde ten komunismus byl jenom jakýmsi rituálem. To je velmi obtížné, že komunismus právě tím, že jak má totalitární tendence, tak normálně to nejde se spokojit s nějakým rituálem. To nejde, to jde u něčeho jiného, ale u komunismu je to velmi obtížné. Ale přesto v tom Maďarsku se podle mě to do značné míry podařilo. Proto tam ty změny byly velmi, dal by se říct, snadné. Nebylo tam třeba nějakého občanského fóra nebo něčeho podobného. To Maďarské fórum přes ten název, tak to byla už v podstatě takřka normální strana. To nebyla žádná protiváha komunistů, nic takového. Čili na jedné straně Maďarsko, na druhé straně Polsko, to bylo velmi odlišné. Vy jste se zmínil o tom zemědělství. Pravda, že drtivá většina zemědělské půdy zůstala v soukromých rukou. To je jeden z aspektů. Druhý aspekt je velká role katolické církve. Rovněž něco, co prostě v jiných zemích nebylo tak výrazné. Já bych našel i jiné specifičnosti toho Polska. V každém případě je další nesporná tedy specifičnost Polska. Tam prostě ten odpor byl daleko, řekněme,
mocnější než v jakékoliv jiné středoevropské komunistické zemi. Jo, v tom Maďarsku nebyl třeba vlastně ten odpor, protože ten režim byl poměrně mírný. V tom Polsku bylo třeba to odporu a ten odpor byl velmi silný. Takže to ukazuje, že jsou možné různé způsoby, jak se zbavit toho komunistického režimu, že zejména když jsou příznivé, řekněme, mezinárodní okolnosti, jednou z těch příznivých mezinárodních okolností byly ty změny v Sovětském svazu a druhou, možná dokonce první příznivou mezinárodní okolností bylo, že ten Západ, dalo by se říct, tehdy byl zrovna prostě ty klíčové západní země a zejména Spojené státy měly politiky, kteří chápali ten problém toho komunismu a byli schopni nějak, řekněme, se pustit do jakési soutěže. No a v té jsou, pokud je ochoten Západ soutěžit, nebo byl ochoten Západ soutěžit s tím Sovětským svazem, tak ten Sovětský svaz musel prohrát. Jo? Ale problém byl v tom, že on obvykle nebyl ochoten soutěžit a naopak mu pomáhal. Jo? A právě v těch 80. letech ne. Je zajímavé, proč je to, dalo by se říct, byl to špatný kalkul Sovětského svazu, podle mě, protože, jak víte, koncem roku 1979 začala ta sovětská invaze do Afghánistánu a Sověti byli, řekněme, realističtější kalkulátoři než nacisti, ale v tomto případě si to vypočetli špatně. Prostě tam prostě narazili a kdyby jenom to, ale co je zajímavé, je také to, že ten Západ na to velmi reagoval. Já jsem si kladl otázku, čím to je, že na takovou poměrně, já bych řekl, já to nechci podceňovat, ale vzdálená země že, a tak dále, že co měl Západ společného s nějakým Afghánistánem, prostě oni na to začali reagovat a to bylo, myslím, velmi důležité. Byla pak skoro okolností, že byly takové postavy jako Reagan nebo Thatcherová, že to byly podle mě dost výjimečné postavy a ten jejich vztah k tomu komunismu byl velmi, myslím, velmi jaksi realistický, na jedné straně velmi odmítavý, na druhé straně, když viděli, že se v Sovětském svazu něco děje, tak jak Reagan, tak Thatcherová velmi pružně jednali s tím Gorbačovem a brzo si uvědomili, že ten Gorbačov není tím běžným pokračovatelem těch sovětských aparáčíků a tak dále. Bylo přesně to, co bylo třeba dělat. Takže jakmile je příznivá mezinárodní situace, tak je možné postupovat různě a ten maďarský a polský způsob je, to jsou dva různé způsoby, které jako stojí za to. Ten český, tak já myslím, že tak my jsme prostě počkali, že to všude skončilo a nakonec jsme taky udělali, že tak to je způsob, který bohužel je použitelný jenom za mimořádných okolností. Buďme rádi, že ty mimořádné okolnosti u nás nastaly. Jak jste zmínil tu francouzskou komunistickou stranu, tak podle mě její od úmrtí zavinila to, že byla vlastně dokonce stalinistická, stále a vlastně je to podle mě strana, která je nejvíc podobná československé komunistické straně. Když teda pominu Slovensko, kde byla ta situace trošku jiná, proč si myslíte, že u nás takový to stalinský pojetí komunismu tady vlastně přetrvávalo až dokonce i v tom NDR, kde to vypadalo podobně, ale tak tam byly třeba aspoň soukromí pekaři? No, proč u nás byl tvrdší komunismus než jinde, to je, na to není jednoduchá odpověď. Já bych první prvek té odpovědi je v tom, že u nás ten komunismus byl silnější.
neříkám, že byl tvrdší, ale v každém případě byl silnější než jiný. Jo? Měl větší podporu než jiných zemí. Na to máme celou řadu dokladů, tak za první republiky komunistická strana. A byl domácí taky. No jistě, právě říkám, měl vnitřní podporu. Byl, jo? Zatímco v těch jiných středoevropských zemích tam to bylo čistě, to byl import, u nás to nebylo třeba importovat, my jsme měli svůj komunismus, tradici komunismu a tak dále. Čili to je jeden z těch prvků. Jo? Že tady u nás byl domácí, jak správně říkáte, tedy jakýsi endogenní komunismus a poměrně silný. To je jeden z těch aspektů. Kdybych šel nějak, přeskočil hodně tedy času, kdybych přešel k tomu roku 1968, a myslím tím ne to jaro, ale ten srpen, tak tady je další jaksi prvek, který to umožňuje pochopit. Totiž, jakým způsobem u nás probíhala normalizace. Já už jsem se zmínil krátce, jakým způsobem probíhala normalizace v Maďarsku. Nejprve velmi brutální a krvavá represe, ale pak trvalé uvolnění. U nás to bylo úplně jinak. U nás zpočátku tak nějaká vlastně zdánlivě jsme se mohli domnívat, že se skoro nic nestalo. Protože téměř všichni představitelé zůstali na svých místech, včetně toho Dubčeka. Proč tomu tak bylo? To, historici to vědí líp než já, ale je všeobecně známo, že ten původní sovětský plán, ty takzvané dělnicko-rolnické, nebo jak to nazývají vlády, tak se nepodařil. Že? Tudíž oni nechali velkou většinu těch lidí na svých místech, včetně na těch klíčových. Postupně to osekávali, to byla ta salámová politika. A tím se dostávám k tomu, tedy opravdu druhému prvku vysvětlení. Podle mě ta salámová politika Sovětského svazu uspěla. Je to jako smutný, ale je to tak. Zatímco ten první plán sovětský se nepodařil, ten druhý plán se podařil. No. Ta salámová taktika se naprosto podařila. To jsem já už zažil a pro mě to byl ohromný šok. Jak když v roce 1968 téměř všichni byli proti a za pár let už to bylo úplně jinak, ale úplně jinak. To prostě pro mě tohleto to byl velký šok mýho života. Jo. A prostě ten normalizační režim, bohužel, tedy dalo by se říct, to byl značný úspěch tedy toho Sovětského svazu, prostě se to podařilo. Vezměte si například to, že hovoří se o takzvané půlmilionové armádě vyloučených. Myslí se tím namově z té KSČ. Těch půl milionů bylo velmi rychle nahrazeno. Kdo ho nahradil? No ti naši takzvaně nestraničtí premiéři, jak jsme všichni měli, si můžete vzít. Všichni byli samozřejmě v té KSČ. Čili ta normalizace se podařila. Se podařila a tudíž ten vyvléct se z toho bylo daleko těžší, než třeba v tom Polsku nebo Maďarsku. No, prosím. Vy jste hovořil o té salámové taktice a ono to možná i má potom souvislost, proč u nás opozice byla poměrně slabá a nikoliv tak výrazná. A je to otázka možná těch v uvozovkách výrobních prostředků, které u nás byly jaksi zastátněny velmi důsledně. Neexistovali tady ti pekaři jako NDR, ani ty soukromí zemědělci, sedláci jako v Polsku. Tudíž prostě nešlo jenom o tu ideologii, ale i o tu finanční zaměstnaneckou závislost na státu a na té straně, která ten stát vlastně řídila. A tudíž ta salámová taktika mohla mít tady ten úspěch, protože se nebylo jak jinak někde, řekněme, uživit bez toho, ani byste byl závislý tak či onak na státu nebo prostě na té straně. A ještě jste říkal jednu věc, že byl u nás český nebo československý komunismus,
za ty první republiky, nevím, neznám tu situaci tak, řekl bych, že možná byla u nás Československá komunistická strana, ne Československý nebo Český komunismus, že tam byla závislá samozřejmě na Stalinovi a na těch internacionálách, respektive těch kominternách tehdejších. Má úvaha a poznámka k tomu. Ano, jako terminologicky máte pravdu, já jsem samozřejmě myslel tu komunistickou stranu za první republiky, ale to byla poměrně důležitá strana, která měla tady skutečnou podporu, jo? Čili to jsem tím měl na mysli. Myslím, že patřil vůbec absolutně k největším v Evropě. No. Pak je další, to jsem tady ještě neuvedl, podle oficiálních statistik, tak tedy rozhodně v Evropě a pravděpodobně ve světě, tedy tak tolik členů komunistické strany jako v Československu, tak snad nikde jinde nebylo. Já tedy teď z paměti vám to neřeknu, ale podle těch úředních statistik v říjnu 1948 u nás bylo, já nevím kolik, ale prostě to bylo, takové procento obyvatel, které prostě nemělo absolutně nic společného s jakoukoliv jinou evropskou zemí, prostě mnohonásobně víc. Jo. Já jsem zkoušel teď, já říkám, musel bych to vyhledat, jsem bohužel, škoda, že jsem si to nevzal sebou, ale já jsem se zkoušel najít nějakou zemi, kde by v nějakém jiném období, v tomhle ne, v nějakém jiném období se to procento nějak blížilo tomu, co bylo v Československu. Našel jsem jedinou zemi, je to velmi smutné tedy a omlouvám se za to. Ani Albánie to nebyla, ale byla to země velkého vůdce Kim Ir-sena, jediná země, kde byl v určitém období podobné procento jako členů komunistické strany, jako u nás. Samozřejmě v Sovětském svazu, v těch středoevropských zemích bylo výjimkou Československa nejvíc Maďarsko, ale Maďarsko bylo asi dvakrát méně než u nás, myslím, procentuálně opravdu i to Maďarsko, a tam tomu byly důvody, že Maďarsko bylo vlastně jakoby poražená země a tak dále, což u nás nebylo. Čili, jako víte, těch vysvětlení by se našlo, kdybychom je hledali. Ale tak nesmíme zapomínat, že ona slibovala, že se nebude chovat tak, jako se chovají soudruzi v Sovětském svazu v tom 1948 a už 1946. Tak ne, tady vás musím tedy zarazit. Za prvé, Stalin sám říkal, že jsou různé cesty k socialismu. Jo, pokud tedy trošku studujete to, tak to říkal sám Stalin, jo? Ne nějaký kdo. Čili to je jedna věc. Za druhé, není pravda, že my jsme řekli, že ti naši komunisté naopak se velmi jaksi inspirovali tím Sovětským svazem, dokonce ani nekomunisté se často neodvažovali něco víc proti tomu Sovětskému svazu. Co je pravda, to jste asi měl na mysli, ale podle mě jste se nevyjádřil přesně, je to, že prostě slibovali komunisti, že tady budeme mít svobody a já nevím, že nic se v podstatě jakoby nestane. Že jo. Tak to víte, já osobně se domnívám, že je třeba prostě ty strany a ideologie posuzovat ne podle nějaké volební kampaně, ale podle toho, co dělají, když jsou moc. Že? A my jsme měli určitě jaksi dostatečné důvody k tomu, abychom odmítli ten komunismus, když jsme mohli vědět, co se dělo v Sovětském svazu v těch pozdních 30. letech, že všechny ty velké procesy a tak dále. Jo, čili jako ten, kdo prostě měl otevřené oči, tak tohle měl vědět. Nicméně po té druhé světové válce je třeba si uvědomit, že Sovětský svaz byl mezi těmi vítěznými státy zpočátku, tedy předtím, než došlo k tomu třeba slavnému projevu Churchillovi a tak dále, tak zpočátku jako ty vztahy se nezdály být nějak moc špatné s těmi ostatními mocnostmi a tak dále. To je třeba vidět i tyhle aspekty. Jo? A, já jenom, když dovolíte, omlouvám se, to je otázka o tom, jestli
český člověk na venkově nebo v malém městě může studovat politologicky situaci v Sovětském svazu v tom roce 46 nebo v roce 48, když ta strana má volební heslo o tom, že nebude zakládat kolchozy. A potom další věc, poválečná situace a ta i víra mnohých západních státníků, pravděpodobně mnohých státníků, že prostě ten Sovětský svaz se v rámci ty velké koalice protihitlerovské bude i vnitřně nějakým způsobem vyvíjet a demokratizovat. Ale to nebyly jenom sliby, u něj přímo rozdávali majetky komunisti, komunistický ministerstvo zemědělství, že rozdalo celý pohraničí, rozdalo takzvaný bezemkům. A ty samozřejmě všichni volili komunisty a po 48. to samozřejmě zase všechno se dali. Jistě, to je důležitá věc, tohleto vlastně to zemědělské obyvatelstvo tímto způsobem získali. Byla to samozřejmě sprostá lež, jak tady správně kolega řekl, pak jim to brzo vzali, nicméně ta propaganda byla a teď vám všechno dáme, že dali. Já jsem měl dotaz jenom tak pro zajímavost, mě to zajímalo, nebo jestli vy to víte takhle z hlavy, když jste mluvili o tom poměru vlastně počtu straníků, obyvatel, počtu obyvatel, jestli se to dá nějak srovnat vlastně s počtem členů NSDAP té v Německu, ten počet jako komunistů u nás. Já jsem to srovnával jenom u těch komunistických stran v těch různých zemích. Jako, a v těch evropských tak to nemá vůbec obdoby. Jak říkám, našel jsem určitou obdobu v té zemi velikého vůdce Kim Ir-sena, že opravdu už v žádné jiné zemi taková procenta. Myslím, že to bylo přes 21%, že já prostě nechápu, jak tady něco takové možné, ale jsou to oficiální statistiky, musel bych se podívat na ty papíry, že pokud si vzpomínám opravdu velmi vágně, tak v tom Maďarsku to bylo nějak kolem těch 12%, jinak u všech ostatních zemí to hluboko pod 10%, hluboko. Jo, v těch evropských zemích. Německo z hlavy to nevíte. Ne, fakt nevím. Mirko, a potom? Vy jste zmiňoval knihu Fenomén socialismu, to Šafarek. Socialismu, jak míroboje zrení. Často to bylo překládáno. Ve Francii. Ano, Le Fenomén socialismu ve Francii. On tam samozřejmě uvádí jako s jednou z takových totalitárních společností třeba Inskou říši, že jo, nebo Inky a tak dále. Ale mě by zajímalo, vy jako politolog, jaký vidíte jakýsi ideový nebo filozofický prostě inspirace, zdroje pro ten totalitarismus a v souvislosti, jestli byste našel otázku pro ten endogenní komunismus u nás. V souvislosti s těma ideovýma nebo filozofickýma zdroje to. Jestli je to Hegel nebo jako, jak vy to nahlížíte? No, víte, to by byly velmi dlouhé diskuse, tak já jenom připomenu některé teorie. Tak kdybych připomněl Popera, tak víte, že ta jeho slavná kniha Otevřená společnost a jeho nepřátelé, tak tam v tom prvním dílu vidí jako jakéhosi předchůdce Platona, že v tom druhém Hegla a Marxe. Samozřejmě není to všeobecně uznáváno, ale je to jaksi velmi známý autor. Ne? Takže podle mě je jisté, že některé aspekty u toho Platona skutečně jako mohou zavdat podnět k tomu, prostě vidět v něm jakéhosi předchůdce. Zase nějakou jinou spíš literáta, ale velmi známého Stefan Zweig, že tak ten viděl jakéhosi v Calvinovi viděl jakýsi prototyp toho totalitarismu, že znáte to, že třídomí proti násilí, bylo to přeloženo i do češtiny, že měli byste více, ale tak já se nechci pouštět skutečně do těch vysloveně filozofických
diskusí. Vážím si například toho, že ty, řekněme, proto totalitární tendence u toho Platona našly okamžitě kritika u toho Aristotela. Já se osobně domnívám, že ta Aristotelova kritika toho platonského komunismu je velmi jaksi zajímavá a velmi aktuální. Je škoda, že ty Aristotelovy spisy, které se nám dochovaly, jsou v podstatě ty spisy, které jsou ve formě jakýchsi jeho poznámek, že to nejsou jaksi skutečně normálně dokončené knihy, jako bychom řekli, tak jako jsou třeba dokončeny ty Platonovy dialogy, takže se to hůř čte, jo, hůř se to čte, ale pokud si překonáte tu první potíž s tím toho literárního druhu a zakousnete se do toho, tak si myslím, že se to tady opravdu vyplatí. Ale bohužel jako Češi mnoho tedy nepřekládali, jenom první a druhý díl té Aristotelovy politiky je v novém českém překladu toho Milana Mráze. Bohužel Milan Mráz zemřel dřív, než mohl odezdat tu třetí knihu Aristotelovy politiky. Takže asi takhle. Já bych jenom právě ke kolegovi, který se tázal na ten příliv a nacismus. To procento, pokud vím, já nevím, jestli přímo k říjnu 48, ale ustálilo se na 25% československé populace, s tím, že samozřejmě asi především té české, protože je v tom zahrnutý slovenský celek, ale tam ten příliv byl podstatně slabší. To srovnání s NSDAP je hrozně zajímavé, protože tam skutečně taky docházelo hned po Hitlerově jako Macht Ergreifung k zuřivému přílivu nového členstva, ale vzhledem k charakteru té nacistické, no, fašistické, nacistické strany, tak to těleso bylo jako exkluzivistické, to znamená, oni to přímo museli i zarazit. Ale to komunisti dělali taky. Je to samý, no pozor, ale jasně, ale záleželo na typologii nebo na typu té strany, třeba ta sovětská komunistická byla elitářtější než v prvních letech ta československá, která byla opravdu jako masovější, než teda se došlo k těm čistkám, čili myslím, že to jako i souviselo s mírou jako otevřenosti těch stavidel. A potom i ta míra, samozřejmě dalo by se o tom jako velmi dlouze rozebírat to do nekonečna, ale míra příchylnosti českého člověka k tomu modelu a této partajic, domnívám se, že Češi naprosto postrádali imunitu vůči taky těm nacionalistickým a šovinistickým apelům té KSČ. Tady prostě jako po válce chyběla pravicová konzervativní strana, ten nacionalistický předválečný tábor byl zcela mimo hru, zcela decimován, zatímco jako není náhodou, že třeba to jiráskovské myšlenkové dědictví naprosto čile převzal Nejedlý. Když čteme publicistiku třeba Julia Fučíka, když čteme, posloucháme projevy těch komunistických předáků, to bylo velmi jako protiněmecky zahrocené, takže tady se jakoby snoubila demagogie sociální s tou nacionální. To si myslím, že bylo jako velice, velice, velice lákavé a velice zároveň samozřejmě zhoubné. No ta nacionálně sociální nebo socialistická ideologie tak vlastně přetrvává v té KSČM už do dneška, že přetrvala celou tu dobu, vlastně do roku 89 a vlastně získávají tím body do dneška. Občas jim teda Bobošíková do toho leze a takový, ale oni tak drží. Já bych jenom to ještě dodal, dobře jste poukázal na toho Jiráska a jak ho rekuperoval, abych to řekl česky, Zdeněk Nejedlý. Já myslím, že tady byl taky jeden docela nikoliv bezvýznamný aspekt, jakýsi ten antikatolicismus, který byl tím Nejedlým velmi, dobře říct, účinně jaksi nějak vytipován, protože
k tomu byla skutečně příznivá atmosféra. Já myslím, že to se taky podařilo. Jo, prostě to byla jakýsi ten protihýmský efekt byl u nás, prostě jakoby doutnal a tak komunismus toho velmi obratně využil, zejména díky tomu nejedlému. Já si vzpomínám na svědectví známého evangelického pastora a chartisty a tak dále, Miloše Reichrta. On vypráví, že začátkem 50. let jeho rodiče, kteří byli evangelíci a nebyli to žádní sympatizanti komunismu, ale když viděli tu represi katolické církve, v Československu říkali, ty si to zaslouží a tak dále. Já tohleto svědectví tady připomínám, svědectví Miloše Reichrta tady připomínám jenom z toho důvodu, že ukazuje, jak ta půda byla příznivá na tu propagandu a že nejedlí skutečně, jaksi nejedlému se to podařilo. A to taky vysvětluje jakýsi vliv a dosah prostě, že ta komunistická ideologie u nás více zakořenila než jinde. Prosím. Já bych se ještě dotkl té problém, jak se taky na něj narazil ta půlmilionová masa těch vyloučených. Jo? Nedělejme si iluze, že tohle byli nějací mimo komunisti nebo proti komunisti. Já myslím, že se tady dostaneme ještě někdy v rámci dalšího výzkumu k tomu, že to byla v podstatě sestava lidí, kteří se zoufali, snažili dostat zpátky. Já jsem sám ve svém prostředí narazil na řadu takových, kdy jsem jaksi v situaci, kdy jsem se po 90. dostal do určitého postavení, takže mám rehabilitovat určitý lidi. A já jsem se dostal k těm super servilním dopisům, který oni psali, aby se do té strany mohli vrátit. Tak jsem prostě řekl, tak radši mlčte a nebude žádná rehabilitace. Jo? Čili to jednou bude velice zajímavý fenomén výzkumu. No to už, co to bylo za... Máte naprosto pravdu, promiňte se, ale to myslím přesně tohleto případ Obrody, což byl takový jakoby opoziční spolek exkomunistů v 80. letech, který si nechtěli zadat moc s opozicí a furt si nechávali jako otevřený vrátka k té moci a pořád čekali s tím Gorbačovem, kdy už je tam teda pozvou. A tak dále, a ono pořád nic, že jo, prostě, protože ty skladní komunisti v té vládě nemohli zpochybnit 68. rok, protože by okamžitě vlastně zpochybnili sami sebe. A já vím, že tenkrát byly takové diskuse, že ta ohromná armáda těch půl milionů vyloučených lidí, že se prostě nedokázali vůbec nějak zorganizovat. Jo. A právě nedokázali se zorganizovat, protože to byly nadále naprosto většinou prostě loajální lidi vůči tomu režimu. Já si naprosto souhlasím, jen bych chtěl říct, že to také souvisí s tím, oni byli skutečně vyloučeni. Jo? Čili oni ani drtivá většina z nich nevystoupila z té strany, ale byla dokonce proti své vůli vyloučena. Pak se nelze divit, že pak psali, jak správně říkáte, servilní dopisy a žadonili, aby znovu mohli do té strany vstoupit. Já myslím, že takový krajní případ, já opravdu nerad bych nějak dával nějaká jména, ale jedno jméno je všeobecně známé, to tady můžu jmenovat, to byl Česmír Císař, který psal jeden servilní dopis za druhým, že? A on sice ho do strany, pokud vím, nevzali na zpátek, ale aspoň mu umožnili, aby prostě si vydělal víc než ti, co prostě museli mít nějaká ta okna. Teď se taky na to narazil, že si vydělal víc, jo? Prostě ti lidi už poznali to zlatý tele, nebo toho beránka, tak se prvů chtěli co nejblíž k tomu beránku zase dostat, jo? Aby ty zlaťáky mohli mít. To nebyli žádní ortodoxní komunisti nebo něco, chraň Bůh, jo, jejich myšlení bylo naprosto jinak, nějak ryze utilitárně, jak si formulováno, ale prostě snaha dostat se zpátky, být zas na těch pozicích, jo, mít ty výhody a tak dále. Tak ono, já k tomu mám jenom poznámku, já jsem tady nebyl, ale tohle ta debata zrovna, a to já jsem narazil už několikrát, samozřejmě ty statistiky existují, publikovali Jiří Maňák,
myslím, že to je třídílná nebo dokonce čtyřdílná taková studie, která se týká sociální struktury a počtu členů komunistické strany, mimořádně zajímavá, je k dispozici dokonce v elektronické podobě, nevím, jestli všechny díly, ale aspoň některé z nich na stránkách Ústavu pro sociální dějiny. Tam, když si otevřete ty stránky, tak po levé straně jsou takové ikonky a je tam jako projekt KSČ a radikální levice, to je to, na co dostali různí řešitelé, a nevím, odhadem 25 milionů korun. Jsou z toho takové zbojníky, já jsem tam taky psal. Vedle toho jsou tam publikovány dvě zajímavé takové materiálové pramenné studie, ta jednak je tam Maňáková a potom je tam taková, bych řekl, materiálová edice, ne kritická, ale edice, faksimilová edice, byl ten a vnitrostranických informací UVKSČ, velmi zajímavá skutečně. A z toho je vidět, tam je totiž ještě důležitá jedna věc, nevím, jestli jste o tom mluvili, oni se dělili ty lidi, tam byly vyloučení a vyškrtnutí, to byly rozdílné kategorie. Ty vyškrtnutí, ty byly méně, bych řekl, se méně závažně prořešily proti stranické disciplíně a nebyly tedy vyloučení a oni měli větší šanci, že se dostanou do té strany a skutečně taky každých nějakých 5 let se konala diskuze uvnitř jako té komunistické strany, jestli by přece jenom neměli postupně jako vracet ty lidi a čas od času nějakou část tady připouštěli. A je to samé, co se týká exilu, ten samozřejmě taky vykreslován pouze a výhradně jako hrdný exil, který vlastně jako zůstává venku. Potom, když se díváte na ty čísla, tak zjistíte, že zhruba 10% exulantů se vracelo na zpátek za normalizace. To je docela velké číslo, to není zase tak malé číslo. A samozřejmě ty úvody byly velmi pestré, stejně jako v případě té komunistické strany. Neřekl bych, že všichni žarnili, to bych se netroufl říct, jak to tady zaznělo takhle jako jednoznačně. Já si myslím, že řada... Mnozí ano, ale nevím, jestli většina, to se říct nedá, si myslím takhle bez toho průzkumu nějakého, ale myslím si, že řada lidí v té komunistické straně skutečně si nedovedla představit, že by mohla mimo tu stranu jako dožít. Jo? A my máme, já jsem se dostal do velkého spolu s profesorem Křenem před časem, to je typický případ. Jo? Ten někdy v roce 2005 udělal takovou velkou petici spolu s dalšími převážně bývalými komunisty, připojil se Oldřich Půma a žádali, aby byly zavřeny svazky státní bezpečnosti u lidí, kteří jsou obětí komunistického režimu. Já jsem jim říkal, podívejte se, jak poznáte, kdo je oběť, jak to budete třídit, ty lidi. Jako. Oni samozřejmě chtěli, aby se to třídilo jakýmsi jako prizmatem, jako lustrací na ruby. To znamená, že se vezmou ty kategorie, které se vytvořila státní bezpečnost a tentokrát nás nebudou zajímat ty agentíci, nebo nás tajní spolupracovníci, ale ty oběti. Jako. A když jsem říkal, podívejte se, ty jednotlivé kategorie ve skutečnosti třeba prověřovaná osoba vůbec neznamenalo, jako co ty lidi dělali. To prostě to byla kategorie, ze které se teprve vycházelo dál a tak dál. Tak oni tak na mě koukali, řekl jsem, že dělají lustrace, jo, na ruby, což se jich velice dotklo, že oni vždycky jako lustrace samozřejmě nenávidějí. Jo. A potom s odstupem jsme vlastně zjistili ze svazku profesora Přená, že je to člověk, který psal servilní dopisy na ústřední výbor komunistické strany Československa, kde oslovoval, a na ministerstvu vnitra, abych mluvil přesně, a oslovoval obzinu, vážený soudruhu ministře, situace je prostě složitá, ale my vám nabízíme tady s kolegou spolupráci a tak dál, a jednalo se samozřejmě o vycestování do Brna, kde on potom byl rok, ještě s Kuralem Václavem. A teprve potom se to všechno spojilo dohromady, tady ten případ já dokončím. A ukázalo se, že do těch Bren měl profesor Prečan, který tam měl vyjednané místo, evidentně prostě s podporou, řekněme, určitých služeb, jo, nebo říkat, že tajných, ale určitých služeb, kteří měli zájem na tom, aby ta opozice měla prostě nějakou institucionální rovinu.
a mohli posílat ty věci, prostě co posílal sem, s podporou, řekněme, nějakého místa, kde by ten člověk jako bádal, ale zároveň by to fungovalo, takže by to vlastně byla taková grantová jako politika. No a místo toho nakonec se domluvili soudruzi ze západního Německa, z Brem, tady s Kuralem a s Přenem, a ty se domluvili se soudruhama z ministerstva vnitra, všichni byli spokojeni, nakonec akorát profesor Pračan rozprouhal, samozřejmě dostal nakonec to středisko od toho Schwarzenberka o několik let později. Takže já si myslím, že to skutečně je velmi zajímavé téma, a chtěl jsem jenom říct, že ten počet byl skutečně velký. A ještě k té obrodě jenom takovou poznámku. Známe dokumenty oddělení mezinárodní politiky UEKSSS, které publikoval právě profesor Pračan před lety, jako jedny z mála vlastně z roku 89. A tam jednoznačně ta obroda je vykreslovaná jako nejhorší nebezpečí pro komunistický režim v Československu. A dokonce jako říkají, že je to vlastně jako nejvážnější opozice a že je nutné s nimi začít jednat. A skutečně někdy v květnu, v červnu 89, to byl, jmenoval se Buchal, že byl to člen, teď nevím, jestli ideologického nebo jakého oddělení, prostě UVKSČ dostal za pokyn jednat s obrodou a uskutečnili se dvě jednání a jednalo se o tom, jestli ty členy vezmou nazpátek do komunistické strany. A ukázalo se, že to prostě není možné, jo? Protože oni se jich skutečně báli víc, bych řekl, než třeba Václava Havla. Já to znám, no. A oni totiž si vůbec nedokázali představit, že by nějaký směšný Václav Havel mohl ohrozit. Jo? A oni opravdu žili v těch 20 let nazpátek, ještě v tom 89. roce. Já si dokonce myslím, jako, že to, že Václav Havel se stal prezidentem a nestal se Dubček, například, tak myslím, že ten jeden z důvodů, no jich je celá řada, jo? To samozřejmě nebylo to nějaký domluvený spiknutí jako Čalfy a tak dále, ale proč ten Čalfa si ho vybral, nemyslím, že bylo jenom to, že by osobně se přerodil během několika týdnů prostě ušlechtlého demokrata, ale myslím si, že se ho skutečně vytipovali jako člověka, který vlastně jako byl přijatelnější přesvědčit i ty komunisty v tom federálním shromáždění, aby ho volili víc než toho Dubčeka, protože pro ně skutečně ten Dubček byl ten člověk. No ale koho Čalfa reprezentoval? Myslíš, že reprezentoval ty... To, já myslím, jako... že reprezentoval Moskvu. Dobrý, no tak, jo, tak to je možný. Ale tam samozřejmě nevystupoval v rámci toho skalního kříva, který opravdu se bálo toho 68. po celých těch 20 let. No ale i ta Moskva si nakonec toho Dubčeka nevybrala. Ale to jsme se tady opravdu dostali už jinam a budeme muset za chvíli končit. Tak... Můžu jenom ještě k tomu, když jste se zmínil taky o tom, o těch exulantech, takže tam to znám trošku i jaksi z vlastního života. Nikoliv, že bych jako na tohle reagoval, ale samozřejmě, jsem to sledoval. Tak zaprvé, byli někteří exulanti, kteří taky psali dopisy, aby se mohli vrátit do KSČ. Znám několik jmen, nebudu nikoho jmenovat, jako. to za prvé, ale za druhé, ta procenta, jak říkáte, zhruba těch 10%, to se ale vysvětluje velmi snadno, protože já nevím, kdy to, už si nespomínám, kdy to přesně bylo to někdy v 80. letech, to byla tak možnost ten režim nabít těm exulantům takzvané vypořádání vztahů, nebo jak se to jmenovalo. A to ve svých důsledcích znamenalo, že oni pak mohli legálně jezdit do Československa. A je pravda, že to mělo, neříkám nějaký veliký úspěch, ale určitý úspěch to skutečně mělo a to vysvětluje to procento, které, když je to, řekněme, není to žádná nic mamutího, tak přece jenom to je dost jako nezanedbatelný, těch 10%, které uvádíte. Čili to je, vysvětluje tohle, je třeba si uvědomit, že to byli lidi, kteří prostě si do té míry přáli prostě mít znovu možnost jezdit, že se vyplatili, oni museli zaplatit za to dost slušný peníze, že? A tím pádem byli jakoby přijatelný pro ten režim. Já mám jenom teda v paměti, já se omlouvám, to je jenom poznámka technická, jo? Že těch 10% bylo lidí, kteří se vrátili na dobro. Jo? Tohle to jsou lidi ještě mimo a těch bylo možná ještě víc. No to je možný, no. Ale...
Tak ono, ti, kteří se vraceli, to bylo ale lidi, kteří jako nutně nemuseli být pro ten režim přínos. Třeba jižní Němec, rodina Němců se vrátila, že na počátku nebo na konci 60. let. A nebo důchodci se vrátili, a nebo já nevím, kvůli rodinných důvodů a podobně. Já vím, ale ti důchodci měli zájem, a nebo kvůli rodinným příslušníkům kariéra. Čili to, tam ty důvody jsou různé, máte pravdu, že nebyly nutně přínosem pro ten režim. No ale jinak jsou taky samozřejmě případy, kdy byli všichni získáni pro tu spolupráci. Já jsem sám se seznámil s jedním tím plukovníkem Hodicem, že to byl takový velmi, velmi známý případ. Ten byl ale vysazený už. Tak poslední otázka na závěr. No. Já myslím, že bychom měli trošku vznést otázku v současnosti. Jak se díváte nebo jak hodnotíte kvalitu, říkám to záměrně, a u dovozek bych dal vlastně těch jakýchsi současnou tendenci nebo produkci těch revizionistických textů, počínaje Pullmanem a Havelkou, protože mě by to zajímalo. No ne, tak pokud jde o to sociální interpretaci komunismu, tak tady vám mohu říct, že jak si oni si myslí, že je to něco nového a tak dále. Jak já jsem kdysi už strašně dávno ve své disertaci, jak už asi tušíte, 18 už mi není a ta má disertace taky to nebylo včera, tak tam jsem velmi podrobně analyzoval Alexandra Zinovjeva. Ne, prosím vás, pěkně politika Zinovjeva, ale spisovatele a logika Zinovjeva, který zemřel v roce 2006. A ten měl právě tuhle sociální interpretaci komunismu. Já jsem tam velmi podrobně analyzoval. Mimochodem, teď mi to přeložil Karel Šprung z francouzštiny do češtiny a dali Bůh, tak příštím roce vydám nějaký ty svý soubor mých starších textů a tam by to mělo také být. Tak prosím vás pěkně, je dobře, že tahle otázka padla, protože podle mě komunismus je především politická záležitost, nikoliv tedy sociální nebo ekonomická. Dívat se na to z hlediska ekonomické nebo sociálního, tak to prostě není ten, bych řekl, způsob, jak ten fenomén komunismu pochopit. Tím neříkám, že není zajímavé, není ani důležité, nebo že není důležité zkoumat, řekněme, já nevím, jaké bylo sociální postavení, já nevím, za lidí za komunismu a podobně, ale prostě komunismus není ani primárně ani ekonomický, ani sociální fenomén, to je politicko-ideologický fenomén, že pokud tohle nepochopíme, tak v celku jsme úplně mimo. No, čili já to ukazuju právě na příkladu toho Zinovjeva, který je podle mě přece jen daleko zajímavější než nějaký ty Manové, jak se všichni jmenují, ale i ten se v tomhletom mýlil, ale aspoň je to zajímavější ho analyzovat než tyhle věci. Tak já bych vám poděkoval. Myslím, že zajímavý, když historikům přijde říct pár slov politolog a nebo někdo zase z jiného oboru, protože podle mě je velká chyba, jak jsme vzájemně prostě uzavřený tady ten obory, každý si dělá na svém písečku a nikdo neví, co dělá ten druhý. Přitom si myslím, že politologie, zvláště té teoretické části, že je mnohem dál než současná česká historiografie. Takže bych chtěl poděkovat panu profesorovi. Mohl bych říct pár slov jenom o tom, co jsem
psal jenom. Podívejte se, tady možná někteří víte, že jsem napsal tu knihu Mezi demokracií a totalitarismu. Je to o Aaronovi, ale tam ta jeho koncepce totalitarismu, její kritiky, její vývoj a tak dále, tak tam má důležité místo. Pak jsem připravil ten sborník Komunismus a fašismus a pak jsem napsal, jak říkám, tu stať o té francouzské škole analýzy totalitarismu. To je, myslím, užitečné proto, že většina Čechů francouzsky neumí a ty autory, přestože jsou vynikající, vůbec neznají, anebo znají jenom to, co bylo náhodou přeložené do češtiny. Takže vám to doporučuju. Podle mě ty Francouzi jsou, řekněme, od 70. let v té otázce totalitarismu opravdu na špičce a přitom tady u nás nejsou známí, aspoň politologům, možná že historikům, jo, ale politologům určitě ne, protože prostě většina těch českých politologů nečte francouzsky. Já jim to nevytýkám, ale prostě upozorňuji na to, že ta stát tady je, kde tedy dost podrobně tam analyzují ty významné francouzské autory. A samozřejmě to též by se dalo víc o Itálii a tak dále. Čili není všechno jaksi jenom Spojené státy. Existují, jak říkám, období, kdy třeba ve Francii ten pojem totalitarismus se analyzuje zajímavěji než třeba v těch Spojených státech. Díky vám mnohokrát za pozvání a jsem rád, že jste se skutečně dali do té diskuse. Pro mě to bylo rozhodně velmi přínosné. Děkuji vám mnohokrát. A děkuji také tady kolegovi Placákovi za pozvání.